Dlouho očekávaný a párkrát odložený Star Wars Jedi Survivor jsme měli možnost konečně od 28.4. hrát. A mně se povedlo za necelý dva dny hru dohrát. A v tomhle videu si povíme, jestli má cenu si kupovat Star Wars Jedi Survivor nebo ne. Začnu tím, že hra nevyšla úplně v nejlepším technickém stavu kde se hra potýkala s naprosto otřesnou optimalizací ať už na počítači anebo konzolích. Kdy na konzolích v modu na 60 fps běží hra v rozlišení mezi 648p a 864p. Jasně, je to sice upscalovaný do 1440p, takže ono to zní, že to rozlišení je strašně malý, ale ve skutečnosti je to až tak špatně nevypadá. Taky přes tohleto, tak hra většinu času běží okolo 45 fps. A na PlayStation 5 je problém udržet i 30 fps v některých situacích. Sice už nějaké peče vyšly a hraje tím pádem na tom o něco líp, ale furt to není úplně dokonalý. Prvotní dojmy zkrátka dobře za technického stavu nebyly nic moc. Když ale vynechám technický stav hry a zaměřím se na to důležité a to samotný příběh a zpracování gameplaye. Jedi Survivor dělá všechno, co dělal Fallen Order, akorát třikrát tak lépe. Ve hře máte pět forem boje. A každá forma boje má svůj strom dovedností a svoje vlastní komba. Já jsem v podstatě celou hru odehrál s dvojitým mečem a s dvěma mečmi. Kde dvojitý meč mi přišel jako zlatá střední cesta, kdy jste schopni s ním udělovat celkem vysoké poškození a to poměrně i rychle. Za mě osobně je forma s dvojitým mečem nejlepší forma boje proti bosům. A dva meče jsou tím pádem ideální na obyčejné stormtroopery a nebo droidy. Kromě světelných mečů, tak se Kal naučí i novým způsobům, jak používat sílu. Takže těch způsobů, jak zabít nepřátele máte opravdu hodně. Furto sice není jako Force Unleashed, že jste hráli za Starkillera, což byl učeník Darta Vadera, který byl obzvlášť nadaný v síle. A kde jste měli těch možností, jak nepřátele zabít, daleko víc. Což nás přivádí k tomu, že zatímco Force Unleashed byla akční adventura z pohledu třetí osoby, Jedi Survivor je spíš akční skákačka z pohledu třetí osoby. Možná si to pamatuju špatně, ale nespomínám si, že by Fallen Order bylo tolik o lezení a skákání po všem možném. Tolik jako v Jedi Survivor. Jako neberte mě špatně, ty světy jsou ve hře opravdu hezky a detailně zpracovaný a jsou nádherný, ale více jak polovina hry je o lezení a hledání cest než o samotném boji. Kromě začátku a konce hry tedy. Když už jsem u toho začátku, tak ten rovnou vypíchnu. Za mě začátek Jedi Survivor má jeden z nejlepších úvodů do hry pomalu z celý historie videoher. A samotná první část na kodu Santu je za mě naprosto bezchybná. A i kdyby tím tempem byla dělaná celá hra, tak by to za mě bylo naprosto super. Celkově mi totiž přijde, že to nejlepší hra nabízí hned ze začátku a zbytek hry se tak nějak snaží přežít kvůli příběhu a natáhnutí hrací doby. Neříkám, že planeta Kobo anebo další, na které se dostanete, stojí za nic. To určitě ne. Jen to, jak se snaží hra hrát na semi open world, ve výsledku znamená to, že máte milion lokací, na které se musíte nějak doskákat, došplhat nebo prostě nějak dostat, kde vás stejně čeká jenom barva na rukojeť světelného meče, anebo barva na vašeho droida BD1. A vedlejší úkoly taky postrádají jakoukoliv hloubku a je jich jenom hrstka. Každopádně, abych hru jenom nehanil. Co se týče již zmiňovaného kombatu, tak tady není co vytknout. Hra nabízí několik stylů souboje a vybere se zde opravdu každý. Příběh je poměrně zajímavý, ale bohužel by se mohl trošku více věnovat období High Republic, které je za mě v tuto chvíli jednou z nejzajímavějších ér ze světa Star Wars, když teda nebudu počítat období Mandaloriana. No a mimo to, tak hlavní finální záplatka hry mi přijde, že tam je jenom na prodloužení herní doby. Takže, komu bych hru teda doporučil? Pokud vás bavil Fallen Order, tak Jedi Survivor je pro vás naprostá nutnost. Protože hra dělá to samé jako Fallen Order, akorát lépe. Pokud jste Fallen Order ale nehráli a máte rádi Star Wars, tak bych hru opět určitě doporučil. Jen vás chci trošku upozornit na specifický soubojový systém, který hodně připomíná sousovky. No a pokud se neřadíte ani do jedné z těch skupin, tak tady bych vám hru doporučil jenom v případě, že máte rádi Souls-like hry, anebo že vám daný styl soubojů nebude vadit. Takže abych to nějak uzavřel. Za mě osobně mi přijde hra trošku úspěchaná a hlavně ten příběh že příběh začíná jako opravdu zajímavě, jsou tam zajímavé postavy i zajímavé vedlejší postavy a pak se to tak nějak jako doplácá do konce. Sem tam se hodí nějaký cameo nebo nějaká zmínka o High Republic nebo něco podobného, to vám úplně spojovat nebudu a to je tak nějak všechno. Ale i přes tohoto všechno je hra neskutečně zábavná a já jsem si ji neskutečně užil. Ano, hraje je víc jako skákačka než jako akční hra. To naprosto uznávám, a to je asi jediný aspekt, který mi na té hře vadí. Trošku úspěšný příběh, OK. Pokud máte rádi Star Wars, tak stejně vám jde o to, že budete kosit Stormtroopery nebo droidy. To je asi pro vás to hlavní. A ten příběh je fajn tam nějaký mít na pozadí, ale žádný Masterpiece to úplně není. Každopádně, hru bych doporučil si stoprocentně vyzkoušet. Jen bych si možná počkal na nějakou zajímavou slevu, než si ji kupovat za plnou částku. Protože příběh hry dohled za nějakých 14 hodin. Takže na zvážení, jestli za těch 14 hodin vám ty 2000 stojí nebo ne. Pochopitelně hru pak můžete různě proskoumávat, anebo proskoumávat každou planetu, i to je pochopitelně možnost si takhle nějakým způsobem tu herní dobu natáhnout, ale ten základní příběh tak má okolo 14 až 15 hodin. Každopádně by mě zajímalo, co si o Star Wars Jedi Survivor myslíte vy. Jestli hru hrajete, jestli už jste ji dohráli a jestli se vám líbila či nikoliv. A nebo naopak, jestli se vám hra líbí a máte v plánu si někdy v budoucnu zahrát, a nebo naopak vás tady ta hra nechává naprosto chladným. Toto všechno bych byl rád, když mi hodíte do komentářů a já se sama rozloučím u tohle videa. Děkuji moc všem za sledování, jste naprosto boží a já se sama uvidím a uslyším zase někdy příště. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a zatím čus. Okay. Better watch yourself out there, Cal. Raiders and this are any kind of throat. We'll be fine. Try to get eyes on Dagger. Roger that. Nobody's getting past me. Not without a blaster hole in him. I wonder if I'll get promoted for doing such a good job. Then I'll get the other droids to guard the cliff. Oh, but then I won't see the scenery. Hmm, now well, that's a dilemma. Dilemma solved. Yeah.